už po 31. uspořádal Rožnovský T-klub Kulturní agentura vícežánrový hudební festival Valašské folkrokování. Program otevřela v horkém letním podvečeru kapela Druhá tráva se zpěvákem Robertem Křesťanem. Druhá tráva patří k české bluegrassové špičce a úspěšná je i v kolebce bluegrassu v Americe. Po nich patřilo pódium slovenským Fragile. A kapelová skupina, to znamená vokální skupina. Nepoužíváme žiadne hudobné nástroje, to znamená všetko, čo v danej chvíli človek počuje, tak sú len zvuky, ktoré vydávame vlastným telom, či už spievame, alebo ja robím bicie, ale ústami. My sa nadýchneme 7 ľudia a spustíme a to je väčšinou pre ľudí ten najväčší zážitok. Jsem strašně rád, že máme v Rožňově konečně velkou kulturní akci. Jsem rád, že lidi přišli na valašské folkrokování, užívají si to. A v zákulisí, když se bavím s kapelama, tak je vidět, že prostě jim to koncertování chybělo a že jsou nadšení z toho, že můžou takhle vystupovat před publikem. Panuje tu skvělá atmosféra a je to výborné. Pak už na návštěvníky festivalu čekali české hity zpěváka, textaře a skladatele Michala Hrůzy. Nám to samozřejmě chybí tak jako lidem. Tak i druhá polovička, respektive menší polovička těch, co jsou na podu, se uspokojí tím, že předá lidem, kteří jsou pod podem, to, co nám bylo dáno a tak dále. Prostě jsem rád, že tady jsme, protože se těšíme. Koncert našlapaný rádiovými hity i písněmi z filmů a seriálů přilákal před pódium první tanečníky. A pak zněly amfiteátrem hitovky legendární britské kapely Beatles. Zahráli slovenští Backwards, dvojnásobní vítězové celosvětové soutěže Beatles revivalových kapel pořádané v New Yorku. Letošní ročník valašského folkrokování přilákal do amfiteátru na stráně na 800 návštěvníků. Město Frenštát pod Radhoštěm připravuje na čtvrtek 10. září Den sportu a volnočasových aktivit. Program odstartuje ve 3 odpoledne před budovou Astry a má také představit nabídku kroužků a sportovního dílu. Hlavním cílem akce je prezentace sportovních a volnočasových aktivit. Ty jsou nabízeny v našem městě s možností si prezentovanou činnost vyzkoušet, informovat se o ní, kde aktivita během roku probíhá, jak často jsou tréninky, popřípadně náklady na danou aktivitu, jaké je potřebné vybavení, výše příspěvku a mnoho dalšího. Navíc můžete i s odborníky daného oboru zkonzultovat různé věci, které vás zajímají o dané aktivitě. Smyslem dne je i nábor dětí do oddílu a kroužků. Snaha je ukázat, že dítě minimálně do 12 let by mělo mít více aktivit, než soustředit se jen na jeden sport. Občas bývá problémem raná specializace ve velmi mladém věku. Chceme ukázat rodičům, že dítě, které má jenom jeden sport, může klidně chodit do kroužku, do dalšího kroužku, které si vybere a bude rozvíjet jak jeho tělesné, tak i psychické aspekty. Odpoledne nabídne program pro všechny generace. Celá rodina může mezi sebou soutěžit v různých disciplínách, které vlastně budou prezentovány, poměřit si své výkony. No a každý návštěvník, když bude mít zájem, dostane hrací kartu. Když splní dané aktivity, které budou na hrací kartě, dostane malý dárek. Závěr dne sportu a volnočasových aktivit bude patřit nejúspěšnějším sportovcům, trenérům i kolektivům Frenštátu pod Radhoštěm. Vyhlašovat se budou vítězové ankety o sportovce roku. Rožnov pod Radhoštěm ožije letos poprvé velkým folklorním festivalem. Na 3 dny od pátku 11. do neděle 13. září se tady chystá festival Ondrášova Valaška. Museli jsme ho přesunout z června na září, nicméně ten program bude stejně bohatý, jako byl avizovaný na počátek prázdnin letošního roku. A to znamená, že v pátek 11. září se všichni diváci mohou těšit na autorský pořad Ivo Mikuše, který má stejný obsah jako název Bez bab. A my v tom pořadu ukážeme, že i bez bab jde dělat folklor, i když na druhou stranu bez nich to taky moc dobře nejde. Peníze vybrané v rámci pátečního benefičního pořadu budou věnovány muzeu a na restaurování soch a náhrobků ve Valašském Slavíně u kostela svaté Anny v areálu muzea. Sobota 12. září bude patřit dopoledne dětským folklorním souborům, odpoledne pak mimo jiné jubilantovi, tedy valašskému vojvodovi z Kozlovic. Připraven máme také taneční workshop pro zájemce, kteří se chtějí naučit něco málo tanečních prvků a kroků. Tentokrát se s tanečním workshopem podíváme do regionu východního Slovenska. No a večer to bude ta hlavní pecka, ta hlavní bomba, ten hlavní účinkující, a to je slovenský lidový umělecký kolektiv, tedy Sluk z Bratislavy.
po vystoupení slovenských profesionálních muzikantů a tanečníků nabídne Ondrášova Valaška večerní zábavu s cymbálovou muzikou Aldamáš, při které si mohou návštěvníci zaspívat i zatančit. Neděli pak kromě dětských folklorních souborů a dalšího tanečního workshopu obstarají muzikanti, ať už z rožnovské cymbálové muziky Soláň, kteří si v rámci svého muzicírování, což bude závěrečný pořad letošní Ondrášovy Valašky, pozvali skvělého dalšího profesionálního hosta, a tím je muzika folklorika. Společný koncert domácí cymbálové muziky Soláň se solisty a muziky folkloriky začne v neděli o 14:30 odpoledne. Výhrou v Podlesí zahájili fotbalisté Rožnova letošní sezónu v první A třídě. Body získané venku chtěli potvrdit v domácí premiéře s Bčkem Valašského Meziříčí. Tato úvodní půle byla zpočátku vyrovnaná. První střelu na branku soupeře vyslal v 10. minutě Rožnov. Po přihrávce Fjuráška se pokusil večeřu překvapit Kolařík, ale míč skončil v rukou meziříčského brankáře. Chvíli na to se snažil domácí kapitán Mičkal přihrát hlavou Kováčovi, jenže ten na balón nedosáhl. V zápětí se Kováč pustil do sólového úniku, ale večeřa vyběhl včas a byl u míče dřív. S přibývajícím časem měli domácí stále větší převahu. Mičkalův přímý kop v 35. minutě ještě gólem neskončil. O 2 minuty později se ale do míče opřel Fjurášek. Jeho ránu večeřa vyrazil jen před sebe a Kováč pohotově dopravil balón za jeho záda. Do přestávky už další gól nepadl. Po změně stran Rožnov úplně ovládl hřiště. Nejprve Kolařík 2 zásahy zvýšil vedení domácích na 3-0. Hosté sice dokázali snížit, jenže na jejich jedinou branku odpověděli Fjurášek a Kováč a Rožnov porazil Valašsko-Meziříčské Bčko 5-1. Dostal se tak do čela tabulky. Příští kolo hraje ve Vlachovicích a v sobotu 5. září jej čeká doma derby s Viganticemi.